ingenuity and ambition. All things you'll find in abundance amongst the 50 million people of Shanghai over there to our southeast. And we've got plenty of that here on the grid as well. 20,000 horsepower, give or take, chomping at the bit to be unleashed for the Chinese Grand Prix. Start a lap here at Shanghai with the long, difficult right-handers of turns 1 and 2, the first of 16 corners that make up this 3.3-mile circuit. The incredibly long back straight provides the best passing opportunity of the lap, with speeds in excess of 200 miles per hour before the braking zone of turn 14. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk briefly about Marcus Ericsson. Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Alonso, Daniel Ricciardo, and the Ferrari. Sainz, Magnussen, Hülkenberg, and Esteban Ocon. Van Dorn, Grosjean, Lewis Hamilton, and Gasly, Leclerc, Bottas, Marcus Ericsson, and Brendan Hartley. Stroll and Sergei Sorokin rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem FDC61 a dneska vás vítám u třetího závodu šesté sezony mé kariéry v F1 2018. A zase... To byl zase Esteban Ocon, kdo do mě najel. Byl jsem taky s Kevinem Magnussenem za mnou. Tak jsme v první kole závod, na konci prvního kola, teď kilometr dlouhá rovinka, jsem úplně na pátém místě před Sainzem Ricciardem, přede mnou Sergio Perez. Vettel nejtěžší kolo a zase ujíždí. Připravuje mi softy. A vzadu se něco stalo. Myslím, že až tady to zjistíme. Stalo se to ze zadu u svaté trojice. Williams, to dostal Mercedes a tam to je! Tam se dostalo! No co tohle Lewis Hamilton provedl? Že do něj Pierre Gasly takhle vrazil? No co to má být? A využiju toho Bottas. Který jede teď na místě 15. Thank you.
Tak. Tady teď jsou být Carlos se Sainzem. Ty poslední... Těch posledních pár zatáček se mi nepovedlo projet. A další to jsem mimo trať. A navíc tak, že je na trati virtuální safety car. Tady Hamilton na úplně posledním místě. Ale Gasly... No. Možná, že má Gasly poškozené... Tak zajedu zrovna až teď. Tak. Mají se mi na to softy. Tak a na nich vydržet až do cíle. Badám, na 17. místě ve stejné době, kdy virtuální safety car končí. A za sebou mám Lewise Hamiltona. V boxech také pochopilně Pierre Gasly. Kvůli tomu poškození měl svý auto hodně nedotáčivé a Hamilton za mnou na tohleto všechno doplácel. Ale ten nápis, že virtuální sivka končí, je jenom zase další bug. Teď dá do provozní teploty. Jo, tu má sice DRS-ko. Ještě kole bych si měl tak ty vole, já tady... Zase jsem ztratil. Ztráta na 4,1, ale on nebyl v boxech. Tak v boxech Alonso, Perez, Ricciardo a další, jestli už tam zajíždějí. Včetně Valtteriho Bottase. Jde taky Lance Stroll. Je na 3393. Teď jsem těsně za svým bývalým týmovým kolegou Fernandem Alonzem.
To vidím. Tak DS-ko mít nebudu. Ve stejné době, kdy zajel do boxu můj týmový kolega Sebastian Vettel. A je tam také Max Verstappen, Stoffel van Dorn, Ocon. A rozumím, ani tentokrát nedá DS-ko, Vettel se vrací na první místo. Dvě tečka Max Verstappen. Perez hodně svou zastávkou v boxech prodělal. Má před mnou už reálná šance boje o stupně vítězů. Boxe další si Hartley, Sirotkin, Hamilton. A žlutá? Tady za mnou Ricciardo má problémy. Ano, už odstavuje, Daniel Ricciardo končí. A Alonso má také. Má nějaký problém. Tak, jednou kolenám odstupují oba dva. Dva jestli. Daniel Ricciardo, tady u Fernanda Alonso, nevím, co se stalo. A defekt. Levé přední pneumatiky. Bez varování. Ricciardo je mimo závod. Tak konečně mi už ten nápis. Virtuální se končí, zmizel. Protože ten už skončil dávno. No a já jsem na stupních vítězů, přede mnou dvojice Verstappen Vettel. Tak Alonso jede pomalu, hodně. I když na té kilometrové rovince by zrychlit mohl. A Gasly znovu v boxech. A plná žlutá, reálný safety car. No a tím pádem mám šanci také na vítězství. Tak Fernando Alonso pochopeně teďka v boxech. Hlavně se teďka musím před něj dostat. Můžu? A nic mi na tohoto neříkají. Žádná zpráva, že ten recording position.
Alonso Nazul. Žluté. Další sada žlutých. Tak teď už jsme dojeli, se vtykali, čekáme na zbytek pole. Bohužel se nám tam hodně bude míchat Fernando Alonso. Ale nás či ne, mě Vettla a Verstappena blokovat nebude. Každopádně. Alonso teď musí jezdit pomalu, to zdrží výrazně Sergio Pérez. Podle mě si počká, až nás dojede i Pierre Gasly. Tak. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Ano, teď jsem příliš pomalý. Každopádně doufám, že v sezóně 2019 Bernd Meilander řídí safety car tenkrát počká, než budeme všichni svítit dohromady a pak nastane restart. Hodně si pamatujete, že Bernd Meilander ani nepočká na celý grid. A také bychom chtěli, aby ti, kteří jsou okolo zpátky, mohli pod safety carem někoho předjet. Teda, co to melu, vrátit se, získat kolo zpátky, získat to ztracené kolo. To startovní pole už dojel Pierre Gasly. Já nechám osmičku, ať našetřím nějaký palivo. Tak. A kurva. Já si poničil přední křídlo, ano. A teď, myslím, že v 8. kole, 9. dokonce, nastává první flashback závodu. Teď Sebastian Vettel bude diktovat tempo. No, bude nás čekat sprint. Teď si klidně můžu dovolit ždímat. Ale co mi vidíte, Ferrari má ta svá pitná zastávka úplně jinak. Má je z uvozovka pověšené na systému Halo. Ty vole! Tos. Tak. Bude se to hodně mávat modřýma vlajkama kvůli muži, který je za mnou, Fernando Alonsovi, zrovna jste mohli zahlédnout jednu modrou vlajku, ale Alonso teď pustil Pérez před sebe.
No ale každopádně dvojice mi ujela. Já se tady musím bránit útokům Sergio Pérez a další žlutá nastala, ale to bylo jenom na chvíli. Každopádně první dvojice mi hodně ujela. A už je to ztráta skoro 3 sekund. Ještě není povoleno DRS-ko. Dvojice Ferrari Verstappen stále na prvním a druhém místě. Palivo na 5 kol. Stejně nás Verstappen se nemine. Myslím. Ale jsem si jistý, že se dočkáme penalizace za překročení pohonných jednotek. A on to zase špuntuje. Pres už chce teď využít mého slipstreamu a za ní dvojice Renaultu Haasu a Stoffel Vandoorne. Takže mi Alonso hodně zdramatizoval souboj o body. A kurva. A ředitelé závodu teďka povolili využití systému DRS. Skutečně Ferrari teďka fakt zanedbalo tu spolehlivost. Pouze převodovka a hybní motor generátor jsou už na maximu, co se týče spolehlivosti. A Vettel má technické problémy. Je to pravda, tak ten závod by měl vyhrát Max Verstappen. Ale už jenom 2 kola. Vettel stále na první pozici, ale Verstappen se přibližuje. Palivo na 3 kola ve stejné době, kdy jsme najeli do předposledního kola. 5,2 sekundy mezi mnou a Verstappenem. Jak moc bude Verstappen uvězněn za Vettelem? To už každou chvíli nebude nic platný a Verstappen jde na první místo! Vettel padá na místo druhé! Ale šance na druhé místo ještě žije.
a probeze, že je šance na stupně vítězů. Ale nebude to mít taky lehké. Za ním Sainz, Hülkenberg, pak dvojice Haasů, Stoffel, Van Dorn. Ocon vybral jeden bod. A Perez se posunul na třetí místo. A tady zkusí nám brzy vrátit, Sainz toho využívá. Tak ne, ještě ne. Každopádně Vettel jede pomalu. Poslední kolo závodu. Za mnou souboj, Perez, Sainz. Už jsem viděl záč Vettelovy formule. Sainz na čtvrtém místě dráží na mě, chce stupně vítězů. To je jasné. A Vettela už přímo vidím. Vettel mi už ujel. 1,7, DRS-ko to nebude, DRS-ko to nebude. Tady u 14. stáčky, tam je moje poslední šance. Jak se dostat na druhé místo? Na brzdy! Kontakt! A Sainz toho využil, Sainz jde na druhé místo! Mám DRS-ko. A Vettel vypadl dokonce mimo body, bych řekl. Jak jsem si říkal, že bych mohl mít na druhé místo, tak jsem nakonec stejně zůstal třetí, ale před mnou není týmový kolega. Další fantastické vítězství pro Red Bull. Max Verstappen. Výrazně stáhne Vettelův náskok v šampionátu. Sam se teď mohli vidět moji helmu. Úplně. Aspoň z mého předku. A tady Verstappen, Sainz, dva bývalí týmoví kolegové, tehdy v Toro Rosso, od velké ceny Austrálie 2015 až do velké ceny Ruska 2016. Teď už v Toro Rosso nejezdí ani jeden z nich. Verstappen jede v Red Bullu, Carlos Sainz, tady ho mám sice pořád v Renaultu, ale v roce 2019 pojede v McLarenu. A Verstappen je dokonce lídr šampionátu. A Lance Stroll dostává Last Prota dne od Anthonyho Davidsona. 19. místa na místo 11. No, měl šanci na bod. Nebo se také hodně polepší v šampionátu. Za mnou tedy Perez, pak Hülkenberg, Grosjean, Magnussen, Ocon. Vettel spadl na 9. místo a jeden bod bude Valtteri Bottas. Za ním Stroll, Leclerc, Ericsson, Hartley, Sirotkin, Hamilton, Gasly. A Fandon se také propadl. Tak to nevím, co se stalo. Možná, že on také doplatil na můj útok směrem k Vettelovi. A taky se zdržel Gasly Alonso. Jediní, kteří jeli na dvě zastávky v boxech. A Fernando Alonso pochopitelně se ztrátou jednoho kola a Daniel Ricciardo ten závod nedojel. A pro Carlos Sainz jsou to mimochodem první body. V prvních dvou závodech nebodoval. A Verstappen skutečně je lídr šampionátu před Vettelem, Perezem, Magnusenem. Já jsem se povyhoupil na 5. místo před Hülkenberga a Grosjeana. Píš, oni jsou stále za mnou.
A Ricciardovi se zatím nedaří. A bez bodů Marcus Ericsson a Sergej Sirotkin. No, takže mě čeká hovor. Čau. To? Já už si to tam mohl zrušit. No, zeptal jsem se, jestli by mi to nezrušili, a oni mi to fakt zrušili. A do 5 dnů už by to je možnost zase dobíjet kart. Jo. Jo. Ani jsem nezaplatil za zrušení. Jo. Jo. No, zeptal jsem se jich, jestli už nemusím platit 849 měsíčně. A oni mi řekli, že fakt ne. Že jenom za tohleto období od... Dodeška? Od února. A pak už ten paušál nemusím platit, že myslím, že ho chci úplně zrušit. Takže teď už mi zbývá jenom zaplatit ten paušál za to období. Dokončíme teď, tak sami vidíte, bez bodu stále Marcus Ericsson a Sergej Sirotkin. Pojďme se podívat na pár konstruktérů. Ferrari si upevnilo vedení. Šampionátu Red Bull a Renault se posunuli na čtvrté místě. To Force India zůstala pátá, McLaren se zaobili, naopak spadli. No a za nimi už je to typické svatá trojice v uvozovkách. Toro Rosso, Mercedes a Williams. Tak ukládá se hra. Takže tady určitě něco potěšíme. Auto se lepilo na trať. On to lehký. A taky se hočeš aerodynamikou. Well. No dobře. Když chtějí showmanship, já bych prostě dal tady vidět, anebo tohle, že oni chtějí showmanship, tak jim ho dopřeju. Tady zvolím vlastně, že jsou. Nebyl to nejčistý, máš pravdu, ale nechci nic komentovat, abych nikoho nenasral. Tak. Teď bych měl stáhnout tu rivalitu, ale Vettel má stále náskok. Zlepšení samozřejmě nastalo. 188 bodů, také 439 za závod. A samozřejmě zrostla to mráka. Jasně, pojďme se zaměřit tady na tohle.
další upgrade do spolehlivosti. Ještě nemáme nic u kontrolní elektroniky. 1034! Ale dostával jsem zprávu, že... Když je tady Energy Store, další upgrade spolehlivosti do spalovacího motoru. No, Ferrari není zrovna teďka už spolehlivé a v této sezóně se zaměříme jak na dokončení těchto upgradeů, tak také na zlepšení spolehlivosti. Tak tohle je všechno z dnešního videa, já děkuji, že jste se dívali a zatím na shledanou.